Překonávat vzdálenost mezi bruselskými politiky a evropskými občany, aktivní občanství rozvojem digitálních, sociálních a občanských kompetencí nebo podpora otevřených zdrojů vzdělávání. Takové zaměření měl seminář podporující výuku formou vzájemné spolupráce, který se konal na půdě Ekonomické fakulty Vysoké školy báňské Technické univerzity Ostrava. Tento projekt je počtem lidí, počtem partnerů snad dosti velký, ale jeho cíle zas tak rozsáhlé nejsou, protože je to projekt opravdu, který má ve vínku slovo partnerství. Toto se opravdu skvěle naplňuje a současně s cíli, které odpovídají tomu názvu, a sice rozvoj pocitu evropanství. Snad je možné, aby lidé také hrdě říkali, jsem Evropan. Toho dosahujeme především komunikací, spolupráci a tu komunikaci rozvíjíme také ve virtuálním prostředí dnešního internetu, jak jinak. Tímto je náš 4. meeting tohoto seskupení zahájen. Semináře se zúčastnili 30 vzdělavatelů odborného školství, učitelů, lektorů, sociálních pracovníků nebo členů nevládních organizací ze 7 zemí jako Litva, Slovensko, Rumunsko, Itálie či Španělsko. We are mostly dedicated to teaching languages, but we also take part in European projects. In our case, we use social media, well, we're beginning to use social media and networking for language teaching to give an extra dimension to classroom teaching, so that students don't just come to a fixed time and a fixed place 2 or 3 times a week for classes, but they also have social media that they can use as an extension to their learning. We work in many activity and effectively in citizenship, European citizenship, thought, culture, and we manage, for example, a literary park is a new system of cultural tourism, and in this idea we promote all activity for citizens are involved directly in culture, in new activity, in active citizenship. We are in Roccalumera in Messina, is in northeast of Sicily, and we are very, very happy to stay in Ostrava and to participate at the Dante project. It's a very, very interesting project and very important for new politics for citizens in Europe. Our project is a 2-year Leonardo partnership project. That means that we get together quite often with our partners to exchange knowledge and know-how on using social media tools, and our target group are trainers. We expect that by the end of our project, which finishes in July this year, that trainers that are involved in the technical university can take part of the results. They can learn how to use social media tools. They can learn about training their trainees on European citizen rights. And of course, they can get in contact with all the partners to learn more and to get part of the results. Součástí dvoudenního semináře byl kromě prezentací projektů jednotlivých účastníků i mezinárodní workshop. Je to velmi dobrá příležitost vyměnit si informace, zkušenosti. Je to oblast vzdělávání, tréninku. Myslím si, že to má svůj význam a že to může každou z těch zainteresovaných zemí někam posunout. A určitě jsme pyšní na to, že jsme se mohli do tohoto projektu v rámci Leonardo da Vinci zapojit.